Dobrý den, milí Třebováci. Tematicky stojíme vlastně na místě, kdy za chvíli, za pár dní bude stát stage na týdnu sportu, kde se budou předávat ceny a kde uvidíme zajímavé kapely, zajímavé hudební vystoupení, taneční vystoupení. Ale samozřejmě to podstatné, co je to týden sportu. Takže vás chci pozvat na sport, který ho bude požehnaně a já doufám, že si vyberete každý z toho svého ranku. Budeme sportovat ve 40 sportovních disciplínách a 120 soutěžích plus minus. No a samozřejmě kupa lidí chodí na náměstí, takže je jasný, že i na náměstí vás chci pozvat. Určitě tady uvidíte zajímavé kapely, zajímavé vystoupení, samozřejmě v rámci finančních možností, ale mám pocit, že se můžete těšit na různorodost každého dne. V pondělí by tady měl vystoupit Vojta Nedvěd s tiebreakem, to zná country, v úterý něco pro mladý, je tady Reago, ve středu roková středa, Kex, ve čtvrtek Voxel a na závěr v pátek by jako finální kapela tady měla být Olga Lounová. Takže moc se na vás všichni těšíme jako organizátoři a pevně věřím, že nám vyjde počasí a že budete spokojení.